Hezký den, přátelé, vítám vás u podcastu Hackney Business s Janem Měšťánkem a dnešní díl se jmenuje Nekonfortní situace alias rychlodráha k úspěchu. V poslední době je na sociálních sítích vidění obrovská spousta nejrůznějších motivačních profilů, pod kterými je, jsou tisíce nejrůznějších motivačních rád, typů, citátů. No a v podstatě všechny tyhle rady, citáty, typy jsou plus minus o tom jednom, a to je konkrétně, že pokud vystoupíte ze své komfortní zóny, ze zóny svého pohodlí, z té své bubliny, ulity, jak tomu budeme říkat, tak naskočíte na dráhu úspěchu. Budete úspěšní, nebo aspoň se to tam tvrdí. Ono je to v podstatě z mého pohledu logické. Pokud uh, jsme, dejme tomu, aktuálně finančně neúspěšní, nebo se tak vnímáme, a budeme sedět jenom doma, nebudeme vycházet, tak se pravděpodobně nic nestane. Ale pokud uh, už jenom Vylezeme z domu, vyjdeme na ulici, začneme chodit mezi lidi, tak už to samotné o spustí nějakou interakci nebo potenciální interakci a může se něco stát, něco přihodit, něco se může změnit. Samozřejmě, pokud chceme nějakou větší změnu, tak je potřeba udělat nějakou větší interakci. V podstatě velmi podobně to mají sportovci. Sportovec, pokud se chce posunout, chce zažít nějakou progresi, tak neustále musí dělat věci jinak, dává si závaží a podobně. Podobně elitní voják, ten zase se prověří tak, že třeba je bez jídla, se závaží, běží někde velká fyzická aktivita a podobně. Zkrátka vystupuje z té své komfortní zóny poměrně zásadně. No ale. Proč nejsou všichni úspěšní, kteří ty motivační citáty, ty motivační knihy čtou? Ono v podstatě to je přesně naopak. Těch úspěšných je minimum a těch v uvozovkách neúspěšných je daleko více. Člověk si řekne, jestli je to ta cesta, ta správná cesta, to vystoupení z komfortní zóny, jestli mě to přivede k tomu úspěchu. Z mého pohledu, ano. Vystoupení z komfortní zóny má vždycky smysl, akorát někdy je ten efekt minimální, a někdy může být větší, a někdy nás může dovést opravdu k úspěchu. Hodně záleží na provedení. Já osobně mám ale rád, měl jsem rád a mám rád lidi, kteří na sobě pracují, i když to nemá ten efekt, ten pořádný výsledek. To znamená, vůbec mi nevadí, když se čtou tady tyhle citáty, knihy, když se tím člověk zabývá. Je to pořád lepší, než když je člověk negativní a uh, hledá chyby v okolí. Samozřejmě, pokud chci uh, ten efekt, aby byl větší, aby to vystoupení z komfortní zóny mělo nějaký smysl, tak je potřeba udělat něco trochu jinak. No a z mé zkušenosti fungují dvě věci. Pokud chci opravdu to, ten diskomfort využít na maximum, tak fungují dvě věci. První věc je vystupovat z té komfortní zóny, z té zóny pohodlí, z té své, z té své ulity, z té své bubliny ve vztahu k silným stránkám. Jo, vystupovat ve vztahu k silným stránkám. To znamená, dám příklad. Pokud mi nejde komunikace, nebaví mě komunikovat, nerad čtu, nerad se scházím s lidmi, zkrátka nerad komunikuji, tak asi úplně nedává smysl, pokud bych vystupoval z komfortní zóny tak, že budu prezentovat před lidmi, že se přihlásím na konferenci a budu chtít prezentovat. Nemám talent na komunikaci, ale třeba jsem talentovaný programátor, technicky zdatný a tak dále. To znamená, pokud to je naopak, jsem talentovaný, baví mě komunikovat, jde mi to akorát, jde mi to pouze v obyváku. Když jsem sám, to jsem skvělý. Pokud vystoupím před lidi, před jednoho člověka, tak se rozklepu, mám strach, nevím proč přesně a nejde mi to. Pokud je to takhle, tak má smysl tu, ten diskomfort zažívat a těch bloků se zbavit. To je ta cesta, kde má smysl do toho diskomfortu jít. No a druhá věc, velmi důležitá, je z té zóny pohodlí, z té své bobliny doopravdy vystupovat. Reálně vystupovat, protože často se o tom spoustu věd namluví, ale reálně z té komfortní zóny nevystupujeme. Je to v podstatě taková kosmetická věc. To znamená, pak, když očekávám nějaký výsledek, tak je potřeba z té komfortní zóny opravdu vystoupit a musí to být cítit, musí to bolet v podstatě. Já jsem to měl vlastně velmi podobně. Když jsem začínal s obchodem, tak rozhodně se nedá říct, že bych, že by mi všechny věci šly že bych z té komfortní zóny vystupoval správně. V podstatě jsem měl spoustu nejrůznějších obav, strachu a tak dále. Je to 19 let zpět, když jsem začínal s obchodem komunikací. No a takovým dobrým příkladem před těmi 19 lety byl vlastně takový klíčový skill telefonování. To znamená navolávat si schůzky s klienty. Vemete telefon a navoláte schůzku s klienty. No a tomu jsem se na začátku snažil vyhnout v podstatě telefonování byla pro mě noční můra. No a tak jsem si to zařídil tak, že jsem si našel paní, která mi domluvala schůzky. To znamená, obešel jsem to, našel jsem tou přímou cestou. Bál jsem se jít do té nekonfortní situace. No ale po čase jsem si uvědomil, že je to zvláštní, že když jsem obchodník, poradce, že neumím telefonovat, tak jsem si rozhodl, že se naučím telefonovat. No a byla to pro mě brutální challenge. Musel jsem se zavřít do místnosti, nikdo mě nesměl vidět, slyšet, no a teď jsem vzal ten telefon a začal jsem vytáčet čísla. Vytočil jsem první číslo, druhé, třetí, ale ten telefon jsem hned típnul, protože se ve mně zbouřil obrovský strach, obava, ani nevím proč. No a pak se mi ale podařilo číslo vytočit a komunikovat s klientem a podařilo se mi domluvit schůzku. No, a to byla obrovská euforie, radost, zadosti učení. Tenhle moment mě neskutečným způsobem nabil. No, a pro mě to bylo, protože komunikace mě vždycky tak nějak šla, ale to telefonování, z toho jsem měl obrovskou obavu. Takže pro mě to bylo brutální vystoupení z komfortní zóny ve smyslu telefonování. No, a tohle mě výrazně posunulo a hlavně mi pomohlo si uvědomit, že je potřeba volit přímou cestu, že ty věci, z kterých máme, obavu a strachy, pak když jsou v kontextu s těmi našimi silnými stránkami, tak to je ta cesta, kterou bychom měli jít. No a já jsem si na závěr připravoval takový krátký, kreťoučký trénink, tříbodový trénink, jak vytěžit z té diskonfortní situace maximum. Tři body. Nejprve je potřeba si vydefinovat své silné stránky. No, to znamená, v čem jsem silný. Jo, napíšu si na papír, v čem si myslím, že jsem silný. Zeptám se svých přátel, zeptám se rodičů, udělám si nějaký osobnostní test a podobně. No, a pak si najdu bloky, které mi ty mé silné stránky vlastně omezují blokují. Které vlastně způsobují to, že ty mé silné stránky nezáří. Že ty silné stránky mi nevydělávají ty miliony. <laughs> no, a tyhle bloky si definuji. No, a pak si najdu vlastně ty diskomfortní situace, které mi pomohou ty bloky pomalinku překlenout. No, a ty diskomfortní situace si samozřejmě postavím od té nejsnažší po ty, po ty náročnější. Když dám příklad uh, s tou komunikací, to znamená, že jsem například silný v komunikaci, respektive baví mě komunikovat, mluvit, uh, skvěle se vyjadřuji, baví mě číst, baví mě lidi, ale jde mi to jenom doma v obýváku, když mě nikdo nevidí, tak si, jsem si pojmenoval tu svoji silnou stránku, zároveň si pojmenu vlastně ty bloky, které mi blokují to, že nemůžu prezentovat před lidmi, tak může to být třeba strach, obava z toho, že selžu, cokoliv dalšího, je potřeba to přesně si to pojmenovat, no a pak si nastavit ty diskonfortní situace. Takže může to být například, že si připravím nějakou prezentaci a první řeknu před jedním člověkem, kterého znám. Pak jsou tu dva lidi, tři lidi, více lidí. No a pak ve finále třeba můžu vystoupit na nějaké konferenci. Takže tohle, takhle metodicky, ve třech krocích, můžu vytěžit z těch diskomfortních situací a z těch mých silných stránek maximum. Pojďme to zhrnout. Pokud chci vytěžit z diskomfortu maximum, zažít progres a posunout se k úspěchu, být úspěšný. Tak mé doporučení dva body. Hledat ten diskomfort, vystupovat z té bubliny pouze ve vztahu k svým silným stránkám, samozřejmě není zakázáno ani k těm slabým, ale má, dává to smysl k těm silným, takže to je jedna věc. A druhá věc, reálně z té komfortní zóny vystupovat, nejenom kosmeticky, ale opravdu vystoupit a musí to trochu v uvozovkách polet, protože jinak to není žádné vystoupení z komfortní zóny. No a na závěr budu opět zvědavý, jak je u mě zvykem, napište mi, co pro vás bylo nejnáročnějším, prozatím nejnáročnějším vystoupením z komfortní zóny a v čem vás to posunulo? Jo? To znamená, do téhle doby, co pro vás bylo nejnáročnějším vystoupením z té své bubliny, z té své komfortní zóny a v čem vás to posunulo? Budu moc rád za všechny reakce. No a to už je dnes úplně vše. Já vám děkuji za pozornost. Odkaz na tuhle epizodu v audiopodobě najdete na všech podcastových platformách, ve videopodobě na sociální síti YouTube. Budu rád za odběr, když kliknete odbírat. No a můžete kouknout taky na mé sociální sítě Facebook, Instagram, LinkedIn, no a taky mé webové stránky janmestanek.cz. Přeji vám, a co vám daří, a uvidíme se v dalším díle. Ciao!